V séci Zenovy a buddhistické filozofie leží nadčasová pravda. Čím tiší jste, tím více slyšíte. Moudrost často kvete v tichu, ne v kakofonii slov, která tak ochotně sdílíme. Slova jsou jako semínka. Jakmile jsou zasazeny, rostou, někdy do svěžích stromů porozumění, jindy do houšky nedorozumění a konfliktů. Toto učení nám připomíná, že diskrétnost je posvátný nástroj, štít, který chrání náš vnitřní klid a harmonii s ostatními. Existuje hluboké Zenovo rčení. Nedávejte své levé ruce vědět, co vaše pravá ruka dělá. Zdůrazňuje, že je důležité udržet některé záležitosti v soukromí, a to i od těch, kteří jsou nám nejblíže. Toto učení rezonuje s realitou, že sdílení všeho, dokonce i s rodinou, může narušit křehkou rovnováhu vztahů. Abychom tuto lekci ilustrovali, ponořme se do příběhu cesty seberealizace a pochopení, který rozkrývá, proč existují 3 kritické věci, kterým bychom se měli vyhnout, abychom se podělili s rodinou. První věc, osobní problémy a slabosti. Hledač se jednou přiblížil k Zenovému pánovi, kterého trápily rodinné neshody. Mistře, řekl hledač, sdílel jsem své zápasy s rodinou a doufal, že budu mít podporu, ale místo toho se cítím souzen a nepochopen. Proč tomu tak je? Mistr se jemně usmál a vyzval hledače, aby se posadil k nehybným vodám rybníka. Vidíte odraz měsíce na vodě? Zeptal se pán. Ano, hledač odpověděl. Teď hoď oblázek do rybníka, nařídil mu pán. Hledač vyhověl a výjimky pokřivily odraz měsíce. Měsíc zůstává nedotčen, ale jeho obraz je nyní nejasný, vysvětlil mistr. Vaše boje jsou měsíc a vaše rodina je voda. Sdílení příliš velké částky bolesti vyvolává vůny obav, úsudku a rušení. I když vaše zápasy jsou vaše vlastní překonat, jejich perspektiva může pokřivit vaši realitu. Sdílení osobních zápasů s rodinou se může jevit jako přirozená věc, ale může se vymskít. Rodiny vázané láskou často reagují spíše emocionálně než objektivně. Tato emocionální čočka může vést k nevyžádané radě, úsudku nebo dokonce k pocitu zklamání. Zatímco jejich záměry mohou být čisté, výsledek může nechat vás cítit zranitelné a nepochopené. Místo toho Zen filozofie nás naučí čelit našim bojům vnitřní silou a myučením. Hledejte moudrost zevnitř nebo skrze meditaci. Síla nespočívá ve sdílení každé zátěže, ale v jejím elegantním provádění. Když v tichosti dobýváte své zápasy, vaše houževnatost se stává inspirací, ne zdrojem obav. Druhá věc, vaše finanční záležitosti. Jednoho dne se jeden mladý učedník svěřil mistrovi a řekl, že jsem se s rodinou podělil o všechny podrobnosti svých finančních plánů a úspěchů a přesto to přineslo jen záviskivý úmysl. Co mám dělat? Pán podal učedníkovi hást písku a požádal ho, aby ho pevně dážel. Když učedník sevřel pěst, začal mu písek proklouzávat mezi pásty. Čím víc se toho snažíte dážet, tím víc uniká, řekl pán. Stejně tak je podstatou bohatství, které nemůže být ovládáno mnoha rukama, aniž by se ztratilo. Peníze mají zvláštní způsob, jak rozdmíchat emoce, a to i mezi nejbližšími příbuznými. Když se s rodinou podělíte o své finanční úspěchy, nezdary či plány, může to vést k nezamýšleným důsledkům, jako je závist, nevyžádané názory či dokonce vykořisťování. Rodinné dluhopisy lze otestovat, jakmile se ústředním tématem diskuse stanou finanční záležitosti. Zenova filozofie nás nabádá, abychom k bohatství přistupovali jako k pomíjivému zdroji, nikoliv jako k určujícímu aspektu našich životů. Finanční nezávislost je formou osobní svobody a sdílení jejich podrobností vás může svazovat s očekáváními či pletkami. Stejně jako písek prosakující mezi pásty, i bohatství by se mělo spravovat potichu a moudře, bez vlivu vnějších názorů. Třetí věc, vaše budoucí plány. K pánovi se kdysi dostavil další žák, frustrovaný nedostatkem podpory pro své sny od rodiny. Mistře, sdílel jsem svou vizi budoucnosti se svou rodinou, ale oni mě jen odrazovali. Teď se cítím sklíčený a pochybovačný. Mistr dovedl učedníka do zahrady pevné květů. Vidíš ty poupata? Zeptej se pána. Kdybyste je teď vytrhli, abyste ukázali jejich krásu, nikdy by nekvetli do svého pevného potenciálu. Budoucí plány jsou jako jemná poupata, potřebují čas, péči a trpělivost, aby rozkvetly.
Jejich předčasné sdílení s rodinou může vyvolat pochybnosti, kritiku nebo vliv, které by mohly zmařit vaši pozornost. Zatímco rodinní příslušníci mohou myslet dobře, jejich perspektivy často vycházejí z jejich vlastních strachů nebo zkušeností, které se nemusí shodovat s vaší vizí. Zen nás učí ctnosti trpělivosti a moci tichého odhodlání. Vyživujte své sny v tichu a nechte je kvést, než je odhalíte ostatním. Jakmile vaše plány zapustí kořeny a zesílí, udrží vítr názorů a pochyb.